Takže čau, dělám si tomu další a tentokrát je to pět různých způsobů v nemocnici a jsem tady společně s Áňou. Čus. Čus. A můžeme jít na to. Let's go. Tak. První je, pokud jdete k zubaři, nejeste žádný sladký, nebo vám vynadá. No. Bonbony! Ještě, že mám to všechno tady. Žvejky, kyselý bonbonky. Když se měl jít, no. Tak jdu. Další, prosím. Dobrý den. Sedněte si pro snídat křeslo. Ano. Tak. Koupím se vám. Fuj, vy to máte žlutý. Jak dlouho jste si čistil zuby? Dneska, v pondělí jsem si čistil zuby. A proč máte tak žlutý? Včera jste měl bílý jako perly. No, já jsem zapomněl. A proč je máte dneska žlutý? No, já jsem se teď všechno nečistil, pardon. Všechno to vyplivněte. Nedostanete nic. Ani bonbon, když jste dostali. Druhá věc. Nebojte se injekce, nebo vám doktor nedá žádnou panenku. Už se těším, až dostanu novou panenku. Jupí. Tak já to musím čekat. No, už by někdo mohl mít další, prosím. Dobrý den. Prosím, sedněte si na křeslo. Dáme vám takovou injekci, to je jako malá vosička. To píchá, to bolí. A dostanu aspoň tu panenku? Ne, protože jste mě to ani nenechala dokončit. Ale on mě podvedl. Okay. Třetí věc. Nechoďte k doktorovi, když si chcete ohřát popcorn. Já musím si rychle udělat popcorn. A na vrchu si musím udělat popcorn. Dobrý den, já si tady musím udělat popcorn. Tak. Tak to si já štrandu, ne? No dobře, já si tady musím udělat popcorn. Běžte, ještě na vás nevěřadá. Ještě. No a pro tento díl by to bylo, prosím vás všechno, pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát odběr a budeme moc rádi a čus! Čus!